možnost na to bílou samce, on se do toho může zakousnout. No a potom menší procento. No a jde o to, že ministerstvo teda slíbilo to dofinancování. Jako dofinancují, ovšem ne určitě v plné části. To, co slíbilo, tak už teď jsou vlastně, že už to ošetřují. Samozřejmě to financování teďka probíhá prostřednictvím kraje, znamená, že se ze státního rozpočtu to posadil do peníze na kraj a kraj je přerozdělené. Tak jak chtěl zdravotní. No a takže teďka jde o to, že vlastně ve středu je materiál do rady, my jsme ho ani nechystali, zůstalo to způsobní roku, je to zavěšení těch platů. A my jsme byli akorát vyzváni, že máme být připraveni třeba od tady roku. Takže do konce roku by vám to udělalo 1,5 milionu na. Ale nevíte, kolik dostanete zkrát? Nevíme, kolik dostanete zkrát. Z ministerstva prostřednictvím kraje. Tady jste kapitoly čisto činnou, že to se udělá. Kolik to bude dělat vlastně? No a si rovnou natočím vlastní rozhovor a budu mít dvě reportáže. Tak to určitě ještě takové čtyři, to určitě budu, že bude pršet nějak. No, ten mají dneska tak od konce dubna, teda od konce března do konce října dneska tady v pasu. A to jsme podívám. Třeba když ještě zima a těch 15 stupňů to udělá teplo, tak to dobře snaší. Tak třeba na půl hodinu, kdy je